je v tomto článku mimo jiné uvedeno, je tragédií, když uhyne přemnožený parazit. Pro koho je to tragédie, kdy ubude rasistická škodná? A dále hovoří o obětech jako o cigánských uhořelých parazitech a uvádí k ním v textu i další náhodlivá vyjádření. Tedy, obviněný Radek Velička, pod bodem 1. Veřejně hanobil skupinu osob pro jejich skutečnou nebo domnělou rasu, příslušnost k etnické skupině, národnost a vyznání a čin spáchal veřejně přístupnou počítačovou sítí. Pod bodem 2 až 3. Veřejně podněcoval k nenávisti k některému národu, rase, etnické skupině, náboženství, třídě nebo jiné skupině osob nebo omezování práv a svobody jejich příslušníků a čin spáchal veřejně přístupnou počítačovou sítí. Pod bodem 4.1. k jinému vyhrožoval usmrcením, ublížením na zdraví nebo způsobením značné škody v úmyslu působit na výkon pravomoci orgánu státní správy nebo jiného orgánu veřejné moci a pro výkon pravomoci takového orgánu. Jednak jinému vyhrožoval usmrcením, ublížením na zdraví nebo způsobením značné škody v úmyslu působit na výkon pravomoci úřední osoby a pro výkon pravomoci úřední osoby. A za to se odsuzují. Obžalovaný Radek Velička za toto jednání a zbíhající se přičin násilí proti skupině obyvatel a proti jednotlivci podle souhrnného trestu odnětí svobody v trvání 24 měsíců. Podle paragrafu 81 odstavec 1 trestního zákoníku a paragrafu 82 odstavec 1 trestního zákoníku se výkon tohoto trestu podmíněně odkládá na zkušební dobu v trvání 36 měsíců. Podle paragrafu 67 odstavec 1 trestního zákoníku a paragrafu 68 odstavec 1 odstavec 2 trestního zákoníku k peněžitému trestu v celkové výměře 30 000 korun